Thank you for being here. Děkuji, že si tady mohu být. Thank you to Sune and all his team for inviting me here and to organize everything. Děkuji Sunému, že mě sem a jeho týmu, že mě sem pozvali a že to všechno vlastně celé organizovali. So I come from Portugal, of course. Přišel jsem z Portugalska. I've been working with the research department at University Fernando Pessoa in Portugal. Pracoval jsem na výzkumném oddělení Univerzity Fernando Pessoa. A research department called Transdisciplinary Studies of Consciousness or Multidisciplinary Studies of Consciousness. Toto oddělení se jmenuje vlastně Centrum pro zkoumání vědomí, Transdisciplinární centrum pro zkoumání vědomí. So I will start with this in the year 312 of the Common Era. Já začnu v roce 312. The Battle of the Milvian Bridge, when Konstantin. Zde můžeme vidět bitvu u Milvijského mostu, kde byl Konstantin. Had a vision of a cross in the sky. Konstantin měl vizi vlastně kříže na nebi. And he felt empowered. Měl větší moc, cítil se mocným najednou. He felt motivated. A byl najednou motivován. And that led him to defeat his opponents. A tomu pomohlo, aby porazil svého odpůrce. And claimed to be the emperor of the Roman Empire. A tím si nárokoval to, že může být přímo císařem římské říše. This had a profound impact on the Western society. To mělo významný důraz na celou společnost. Because he instituted Christianism as the main religion in the empire. On vlastně ustanovil křesťanství hlavním náboženstvím tehdejší říše. Similarly, in 1139 in Portugal. A podobně v roce 1139 v Portugalsku. Our first king, náš první král, had also a vision of a cross in the sky. Měl také vlastně vizi kříže na nebi. And also that empowered him, motivated him. A toho mu taky dalo sílu, motivovalo ho to. To defeat five army complex of Muslims. A toho motivovalo, aby porazil 5 muslimských armád. Which led což vedlo later později to the independence of Portugal. K nezávislosti Portugalska. Saint Francis of Assisi. Svatý Františko z Assisi. In 1224. He also had a vision of a cross. Ten měl také vizi kříže. And then a being of light. A pak vlastně byl prosvícen. Zapped him or inflicted him with some sort of rays. A byl prozářen těmi různými paprsky. Which caused him several injuries, including stigmata. Což mu způsobilo určité zranění, například stigmata. And he suffered for whole his life with several headaches and other health problems. A potom celý svůj život trpěl právě bolestmi hlavy a určitými vlastně důsledky z tohoto zranění. So the vision of strange phenomena, unusual phenomena in the sky that were interpreted as divine interventions. Takže vlastně tyhle vize, kdy někdo viděl vlastně něco na obloze, tak byly interpretovány jako boží zásah nebo and we have depictions throughout history. Máme spoustu obrázků vlastně v rámci historie. Have you seen in the History Channel and other documentaries? Které můžete vidět na kanálu Historie a v různých dokumentech. Of what you may call UFOs. To, co my můžeme nazývat UFO. In 1350, for instance. Například v roce or 1340. In 1446, 1710. These are objects depicted in so-called divine moments. Vidíte nějaké objekty, které vlastně jsou připisovány jakoby božím obrazům, božím znakům. And for instance, here you also have these shepherds looking up. Vidíte tamhle, jak even the dog is looking up. I dokonce všichni se dívají tam nahoru. And
this is in Portugal, 1910. A tohle to je v roce 1910. The Fatima apparitions Fátima, zjevení ve Fátimě, that took place over a 6-month period. které trvalo 6 měsíců, v období bylo 6 měsíců. 3 little children, Tři if malé you may děti, know jestli how víte, co this happened. 3 little children 3 malé děti saw a being of light, very intense. byly velmi jako ozářeny, prozářeny, viděli velké světlo. Their relatives interpret as the Virgin Mary, although they didn't say it was the Virgin Mary. A vlastně jich příbuzní říkali, že to byla Panna Marie, ale oni sami neřekli, že to byla Panna Marie. And this being, this entity, asked them to come to that place. A tato entita, tato bytost je zvala, aby přišli na toto místo. Every 13th of the month, since May to October. Každého 13. měsíci od května do října. And that on the final date, a ten poslední datum, the entity would tell them a ta bytost jim řekne the purpose, ten důvod, ten účel, why it had come to visit. Proč je přišla navštívit. Okay. And so back then in 1917 in Fatima, potom v roce 1917 ve Fátimě, there were no roads, there were no radio, there was nebyly no žádné TV. rádie, žádné cesty, nebyla tady žádná televize. People were mostly uneducated. Lidé byli často nevzdělaní. And there was the word of mouth that these children were being visited by the Virgin Mary. Ale takže si to museli říkat vlastně ústně, že tyto děti byly navštíveny Panenkou Marií. And so on the 13th of October, takže 13. října, between 50,000 to 70,000 people, bylo tam od 50 až do 70 tisíc lidí, were there waiting to see a miracle. Čekalo na ten zázrak. These are photos from the time. To jsou, vidíte, můžeme vidět tady fotky z té doby. Were taken through those back then the machines were quite different. Které byly tenkrát vyfotografovány vlastně přístroje, které byly dost jiné než dnes. The images were registered in glass plates. Dřív se to vlastně dávalo jakoby na sklo. And you have to prepare the machine for some minutes before taking the picture. A museli jste vlastně připravit ten přístroj několik minut vlastně předtím, než fotíte. So lots of things could happen during that interval. Takže se mohlo z toho stát spoustu během této doby. It's not like nowadays that we just Není to jako dneska, když jenom prostě něco vyfotíte. So it would be midday. Takže to bylo asi někdy kolem poledne. The sun would be like this, more or less. Slunce bylo v této pozici. But people were facing this. Ale lidé se dívali na toto. We have here this, which you can see some sort of radiation here coming from there. There are nějaké záření, které tam to přichází. 13 glass plates. 4 of them show bylo tam 13. Very unusual stuff. Bylo tam 13 vlastně takových fotek a ukazovali dost zvláštní věci. People talk about a silvery o nějakém stříbrném disku with flashing lights in its edges, který měl na svých koncích takové paprsky světla. Like a UFO, right? Asi jako UFO, že? That flew above people's heads. A teď přelétávalo nad hlavami lidí. Made a flyby and then went away. Takže to zase obkroužilo a pak zase letělo zpět. People felt heat. Lidé se cítili zasažení. It had been raining. Jako kdyby pršelo celou noc, celý den. Were wet. Lidé dokonce byli mokrý. Through the path of the object, the land dried. People clothes dried. Ale jak přiletěl ten objekt, tak vlastně i země najednou byla suchá, lidé byli suchí, protože předtím pršelo. People felt the buzzing sound. Slyšeli nějaké bzučení, lidé slyšeli nějaké bzučení. And also through this 6-month period, every time there was an apparition, období, zde byla určitá operace. Other phenomena was also percepted. Objevilo se další fenomén, další ukaz. Globes that rotated among the clouds with different colors. Najednou tam něco zářilo s různými barvami.
Flying hats. What letající is a flying klobouky. hat? Co to je letající klobouk? Flying crosses. Again, letající crosses kříže. in the sky. Zase tady máte ty kříže, které jsou na nebi. Things that people cannot explain. Věci, které lidé nemohli vysvětlit. They could not relate to what they were seeing. Oni nevěděli, jak se k tomu zaujmout, zaujmout tomu postoj, jak se to mají vztahovat. And something that was interpreted as a divine intervention. Takže to bylo vlastně něco vysvětleno jako takový božský zásah. And then came the beginning of the common era of ufology. A pak přišla taková ta období vlastně, první období ufologie. You all know this. Kenneth Arnold, Donald Keyhoe, the first ufologist. První ufologové. The first exopolitician. První exopolitici. Kenneth Arnold started after seeing 9 saucer-shaped objects flying over Alaska. Kenneth Arnold začal vlastně poté, co uviděl 9 létajících objektů nad Alaškou. He was the first to be interested in learning more about these objects. On byl první, kdo se vlastně zajímal a chtěl studovat tyto objekty. Donald Keyhoe, a major from the Air Force, to byl vlastně major přímo z letectva, was the first to understand that there was a policy already. On byl první, který pochopil, že je zde nějaká politika. In order to deal with this phenomenon. A vlastně, která pracuje s tímto fenoménem, s těmi úkazy. What is exopolitics? Co je exopolitika? The relationship between us, humanity, vztah mezi námi, lidstvem, and other off-world intelligences. A jiným inteligenci z jiných světů, mimo tento svět. How do we deal with them? A jak s nimi vlastně, jak se k nimi chováme, nebo jak je brát? You may find on the internet that there are people already talking about the policies from extraterrestrials toward us. Které už mluví vlastně o politikách, vlastně mimozemšťanů k nám. That is a step forward that to už je další krok. We first need to understand exactly who are we dealing with. Nejdřív musíme vidět, s kým vlastně máme tu čest. And then maybe understand what their policies are. A pak možná budeme vidět, jaká je jejich politika k nám. So for that to happen, it's just future talk. To už je trošku do budoucna. Jo, so the study of political actors, institutions and processes associated with. Nowadays, we understand that. Teď tomu rozumíme. Talking about just extraterrestrial hypothesis. My teď mluvíme o nějakých mimozemských hypotézách o mimozemšťanech. It's simplistic. To je zjednodušené. We understand that they could also be interdimensional. My víme, že jsou tyto bytosti mají různé dimenze. Extratemporal. Taky mají jiný čas, je zde jiný čas. So a tak dále. Other intelligences, non-human behind the UAPs. Které jsou za těmi UAP. So exopolitics has 3 approaches, one Takže from exopolitika má 3 přístupy. As a scientific discipline. Jedna jako vědecká disciplína. As a movement in terms of activism. Potom je to další jako vlastně takové aktivní hnutí. And also in terms of preparing for this new paradigm. A také vlastně of recognizing that we are not alone in the universe. V rámci toho, že se vlastně připravujeme na nové paradigma, že vlastně nejsme ve vesmíru sami. I will not bother you much with theory. S teorií vás nebudu tolik obtěžovat. But mainly focus on the fact that se zaměřujeme ufology uses a quantitative methodology. Kvantitativní metodologii. And the exopolitics uses more of qualitative analysis methodology. Analýzu a její metodiku. If in ufology you can gather empiric evidence to prove the existence of ET life. Nashromáždit empirické důkazy, které dokazují mimozemský život. In a qualitative analysis, v rámci kvalitativní analýzy intelligence gathering. Qualitative analysis of the information, like you were in a court hearing about the witnesses. Informací, jako byste byli u soudního slyšení se svědky.
Having a witness as a general from the army, kde je svědek, jako například vojenský generál, bude odlišný, než když budete mít svědka, který prostě přichází z ulice. Budou tu rozdíly v analýze důležitosti těchto svědectví a těchto svědků. Ale v zásadě ta politika byla takováto: jaké UFO? Tady není nic k vidění. Pokračujte, prosím, dále. Až do roku 1947 jsme mohli hovořit o božských zásazích, ale nemohli jsme hovořit o UFO. To byla ta politika. O ničem nehovořte, tady není nic k vidění. Jsme opravdu navštěvováni těmito všemi bytostmi? Samozřejmě jsem optimista a musíte být optimisté. Vše to vlastně začalo už v roce 2018. To vedlo ke slyšením. My chceme mít globální fórum zabývající se neidentifikovatelnými vzdušnými jevy UAP. To byla jenom jejich jediná realita. To jediné, co všechno znali, bylo jenom toto. Vidíte tady Karla za Českou republiku. Možná to jsme my z budoucnosti. A naší misí je příprava na kontakt. Oba dva viděli podobné světlo. Skrze tyto hry vlastně lidé taky kontaktují i mimozemšťany. A pak budeme schopni vlastně pochopit naši realitu a jiné entity, které se vlastně snaží nás kontaktovat. Bůh nás vytvořil jako vlastní kopii a mimozemšťané jsou obrazem kopií čeho? Tento fenomén samotný je tak bizarní. Všechny naše současné technologie budou naprosto k ničemu. Jsme ochotní udělat ten krok?